Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa z hry NHL 17. Máme tady naše další video ze série Goldman Fail. No a přestože to skoro po dvou týdnech, tak budeme doufat, že se nám bude dařit. Včera večer už jsem hrál v podstatě na streamu zase nějaké to NHLko. Odehrál jsem dva zápasy. Nakonec jsme dokonce oba dva zápasy dokázali vyhrát. Ten první byl takový zajímavý, protože tam jsme v podstatě otáčeli celý vývoj zápasu až v poslední minutě, kdy jsme vyrovnali a asi 13 sekund před koncem jsme dali také góla do vedení, takže tam to bylo opravdu velice pěkně zahrané ze strany našeho útoku. My tady každopádně budeme doufat, že i tentokrát tak nějak vyhráme. Proč teďka nevycházeli videa z konzolí, tak to bylo hlavně kvůli tomu, že jsem měl tak nějak rozbitou střelou kartu. Teď už by to mělo být tak nějak všechno v pořádku a tím pádem budu doufat, že teďka zase budeme moct natáčet trošičku častěji, trošičku pravidelněji právě třeba série z NHL, protože v NHL budeme teďka roztáčet také novou sérii, to bude Hockey Ultimate Team. Tam bych vám chtěl prostě ten mod nějakým způsobem ukázat. Pokud vás to nebude bavit, tak potom třeba přejdeme zpátky, nebo ne zpátky, ale spíše klidně i k franchise modu a podobně. Prostě chtěl bych to teďka do téhle do konce tady tohoto ročníku NHL tak nějak stínout ještě o něco málo více. Bude také mistrovství světa v ledním hokeji, to bychom chtěli natáčet společně s Firem, minimálně základní skupinu, playoff doufám taky, tak nějak vyjde. Tam už to bude samozřejmě trošku s časovým presem, skupiny si můžeme natočit, přetočit v podstatě kdykoliv. Každopádně dneska budeme doufat tedy, že vyhráme nějakým způsobem tady tenhle zápas, protože kdybychom si teďka připsali ten třetí zápas za sebou, co se týče výhry, tak si myslím, že už by to pro trenéry mohlo být docela fajn jakoby zjištění, že se mnou dokáží vyhrávat, protože když jsem se koukal před natáčením tady tohoto dílu na tabulku, tak Cleveland, Clevelandští monstra, tak jsou stále předposlední ve své divizi a ztrácí neskutečné množství bodů. Ztrácí neskutečné množství bodů a myslím si, že pokud nebudeme vyhrávat, tak myslím si, že do toho případného playoff se nedostaneme ani vůbec, což by byl velký problém. Tentokrát máme tady každopádně proti sobě hodně těžkého soupeře. Z posledních 10 zápasů má 8 výher, jednu prohru a jednu prohru v prodloužení, takže 8-1-1 je opravdu hodně pěkná bilance, kterou my bohužel v tuhle chvíli nemáme až tak dobrou, ale to neznamená, že se k ní nemůžeme dopracovat. Budeme muset být každopádně jak dobrý do útoku, tak také samozřejmě do obrany. A tady další zákrok, ale bohužel ne úplně dobrá rozehrávka. No, teď jsme měli štěstí, protože ta rozehrávka ze strany jednoho z našich obránců nebyla vůbec dobře namířená, díky tomu se tam dostal jeden z hráčů k docela dobré střele. Naštěstí jsme se tam tak nějak dokázali dostat pomocí naší vyrážečky, takže myslím, že třetí zákrok je tak nějak na světě. Takový narážení do mě, v pohodě, veď. To nechápu, tady tohle by se normálně mělo pískat, že jo, když mi takhle najede nějaký hráč, ale tady se to evidentně nepíská. Miláno se každopádně dostává do dobrého úhlu a je to gol. Miláno, jakožto náš nejlepší střelec, nebo spíše s nejvíce kanadskými body v našem týmu, tak hezky otevírá i v tomhle zápase, což je přesně to, co my jsme chtěli vidět. 15. bod pro tohoto hráče a my tam máme dokonce asistenci, pozor. Takže to je krása, jo, tak to je krása. Máme tam asistenci, lidi. tak se mi to líbí, jo. Už začínáme sbírat kanadský body za golmana, tak to je super. Takže asistence je na světě, to je přesně to, co my jsme chtěli vidět samozřejmě. A třeba dáme i nějaký gol. Já vím, že jste mě se ptali, nevím, jestli na streamu nebo i v komentářích tady na YouTube, jestli jsem už někdy dával gól za brankaře. Takže to vám můžu jednoduše říct, že nedával. Tam je to opravdu hodně složité namířit v podstatě tu střelu. Když nejste v útočném pásmu, tak ty střely nalítají přesně na bránu. A namířit to správně je strašně složitý, jak ze středního pásma, tak ještě samozřejmě složitější z obraného, natož od brankaře. Takže já si myslím, že tam zase tolik šancí není. Naštěstí tady tahle střela šla vedle, myslím si, že kdyby nešla vedle, tak by to mohlo být docela problém. Tady taky, 53, kdyby střela z první, tak by to byl velký problém. Tam bylo opravdu dobře, to byla dobrá nahrávka, tam bylo dobře nabito. Naštěstí z toho nic moc velkého nebylo. Na osmík za naši bránu, to by nás ohrozit minimálně v tuhle chvíli nemělo. Na ození ze strany na stranu, ale naštěstí tady tenhle puk budeme mít my. 10 minut první třetině tedy za námi. Zatím tady stále vyhráváme 1-0. Tady to byla hezká nahrávka zpátky na modrou, ale ta další už nevyšla. Možná ten hráč to měl zkusit nahodit na tu bránu, aby se to odrazilo až k tomu hráči přes brankaře. To se ale nestalo. Myslím, že snad i ťukl ten hráč o tu nahrávku, ale naštěstí tam mu skřížil ten puk jeden z našich obránců, nebo nevím, jestli to byl obránce nebo střední útočník. Každopádně díky tomu to tady vyšlo na výboru a dostali jsme z toho gola. Tady dobrý forček, na dvakrát se zkoušíme dostat puku, i na třikrát, a to by mohlo být, hezká střela. A naštěstí i na straně našeho soupeře, dobrý brankář, takže pro ně samozřejmě za štěstím, pro nás ze smůlou, že jsme nedali ten gol. Takže dostat se do situace 2-0. Já než se zvednu, tyjo, to zotavení strašně pomalý. Já se tady snažím zvedat dva, dvakrát, na třikrát, nezvednu se prostě.
To je strašná škoda, že prostě tohle mě jakoby kazí ty zápasy, že prostě já udělám ten zákrok, zkouším se přesouvat dvakrát, třikrát a ten hráč se prostě nezvedne ještě. Jo, teďka je furt dole a teprve teď se začne hýbat. To je pomalu prostě, to už dávno bychom tam měli být. To mě mrzí, že prostě díky tomu, že nemáme jako hvězdný body 90+, tak prostě s tím hodnocením, co máme, tak prostě neuděláme tady ty dvojí zákroky. Protože si myslím, že tam jsem jako ten první zákrok zvládl v pohodě a na ten druhý prostě jsem se nedostal jenom kvůli tomu, že prostě ten můj brankář má pomalou regeneraci ze zákroku, nebo zotavení ze zákroku, jak bych to řekl správně. Dobrá střela. Tupa, Jovan co byl připraven, díky tomu tedy samozřejmě stále 1-1. 6 minut a 16 sekund před koncem, hazuje se v našem útočném pásmu. Nebo spíš v obraném pásmu našeho soupeře. Každopádně hra se hodně rychle přesouvá zase zpátky do našeho obraného pásma. Byla zavalkovaná střela, pokud se nepletu. No, dobře to myslel do protipohybu. Jsem se v tu chvíli ani neuvědomil, na jakou stranu má hokejku, protože jsem tak nějak pomalinku se přesouval na středu. Kdyby se přesunul trošičku rychleji, tak si myslím, že do toho protipohybu mi ten gól tam padne, jo. Já se zase nemůžu hýbat, nevím proč si zase jsem stál na místě prostě. Já jsem se chtěl strašně dlouho přesouvat na tu pravou část. A nešlo mi to prostě. Jako to, co to je? Proč ten brankář tak zasekává, tyjo, tak zvláštní. Já jsem prostě tam měl ten prostor na to, aby jsem se přesunul ještě víc doprava. On tam prostě stál furt v tom zákroku a nic nedělal. Dobrý, teď už máme samozřejmě naštěstí ten puk my. Chtěl by to teďka potrestat, protože i soupeř podle mě měl teďka trošičku více šancí. Naštěstí jsme tam teďka propustili pouze jenom ten první gol. Tady je škoda, že tady tato střela nešla až na bránu. Stále jsme u puku, teprve teď u tohle zabolkové střele půjde soupeř. Tak jo. Tak to jsem nechytil. Ušlo hezky nahoru. Lapačka tam sice vystřelila, ale nevím proč to prostě nevyšlo. Ale to prostě nevyšlo. Chris Desous, asi Desous, nevím, tam hezky střelil. Si obešel hráče, nahrál mu zpátky. Hezky si to prošli kluci, naše obrana, kdyby tam v tu chvíli nebyla v podstatě. Přestože obrana byla v pohybu, tak takhle prostě prošlo opravdu hodně jednoduše. Tam to už bylo čistě jenom na mě, jestli náhodou tam prostě nedám stopku a ještě nechytím tady tenhle puk, ale to se mi bohužel nepovedlo. Zablokovaná střela, já myslel, že to půjde doleva, tak jsem se přesouval doleva. 3-1. Klasika, prostě. Tady tohle mi nejvíc štve, jak prostě vidíte ten puk, jak jde doleva, a on se tam jde zasekne, takže je zpátky vpravo a vy už se nedokážete dostat zpátky doleva. Teda doprava samozřejmě v tu chvíli. Ve dřívějších vlastně verzích jakoby NHLka, tak tam to bylo trošku lepší, že ten golman se tak neklouzal. Samozřejmě je to let, takže asi se takhle prostě klouzat má. Takže tam i přesto, že jste třeba udělali ten jeden špatný pohyb, tak jste se ještě do toho dokázali potom docela hezky dostat. Tady už to prostě takhle nefunguje. A opravdu, když jednou jdete špatně, nebo prostě jdete do toho špatného jakoby místa, na tu špatnou stranu, tak většinou končíte. Většinou už tam pořadu nemáte potom šanci nic vymyslet. Posledních pár sekund v první třetině, tady by to ještě šlo udělat a je to tam, hezky. A ještě, že tam dali alespoň tady tenhle druhý gól, sice ještě stále prohráváme. Pro nás samozřejmě statistiky úplně v háji, ale To se ještě může zlomit. 3 góly na zápas. Kdyby to byly pouze 3 góly na zápas, tak jsem asi ještě stále spokojený. Mohlo by to být i lepší, ale 3 góly jsou pro mě tak nějak asi v tuhle chvíli. Řekněme. Takovou průměrnou vizitkou. Ať to řeknu, tak nějak konečně se z toho tak nějak dostanu. Z toho výrazu. Jinak z 9 střel tady 3 góly do mé brány, to znamená, že 66% úspěšnost mých zákroků. Je, nic moc, ale dá se na tom stavět. Chtělo by to jenom, aby náš útok teďka začal trošku více fungovat a vytvářel se ty šance tak, aby jsme v podstatě my potom měli o něco málo jednodušší práci. Dobrá střela, hezká střela. Zase jsem se už bál, že to tam prostě propluje do té brány, protože jsem byl tak nějak u středu brány a díky tomu jsem to měl jak na tu pravou, tak na tu střelu, na tu levou stranu docela daleko. Naštěstí to vyšlo. Tady škoda, že ta nahrávka neprošla. Tak kdyby prošla přes tu bránu, tak si myslím, že tam ten hráč už by to tam tak nějak doklepl do té brány. To se ale bohužel nestalo. Soupeř. Myslím, že tohle byl náš 11. zákrok v tomhle zápasu. Jsem rád, když prostě je tady opravdu dost těch zákroků. Když si dám 30 zákroků za zápas, tak je to úplně parádní. To je v podstatě už jako reálný hokej pro mě potom. Nejhorší, když máte prostě jenom pár zákroků. To je
To je úplně na prd. A jsem šel hodně rychle dolů, protože já si prostě nechci dostat góly mezi nohy. Tam je to takový celkem velký problém potom dostávat takhle. Takže jsem šel dolů a naštěstí to vyšlo. Několikátá střela. Říkala, že ta první nešla na bránu, ale i tak ta druhá nebyla vůbec špatná. Stále každopádně prohráváme. Uf, ještě ne. Ještě soupeř. A běž pryč, dobrý. No, jak to tam ten puk vždycky tak nějak motá kolem té brány, tak je to pro mě strašně nepříjemný, protože já se tak různě přesouvám. To je škoda, že to neprošlo na toho hráče tak nějak dřív. Ale stejně dobrá střela. Ale už náš soupeř. Škoda, teďka si vytváříme docela pěkné šance. Za malou chvíli budeme v půlce zápasu a tohle bylo offside. To bylo offside. Já jsem si úplně říkal, proč ten můj brankář tak nějak nereaguje. Už jsem to potom pochopil. Když jsem pochopil, že to offside. Já jsem si úplně říkal, ty lidi tam padne ten gól. Brankář tak mě zvedl, říkám, co sakra, to se vymýšlí. Ale potom jsem pochopil, že to byl offside. Tak, tomhle už bychom se mohli dostat my, bez nějakých větších problémů. Tam je do útočného pásma, dobrá střela, a nakonec brankář. Tyčka, ale taková to zvláštní tyčka. Pojďme. Dobrý tlak. Škoda, už je středním pásmu. Ale jsme si vytvářeli docela zajímavý tlak. Úplně jsem tam viděl, jak se tam tím forčekem ten hráč dostane k tomu puku, jenom vystřelí a bude z toho gol. Bohužel se tak úplně nakonec nepovedlo. Tady střela, nebo spíš nahrávka na slepo, která ne úplně dobře vyšla. Hráči si každopádně zkouší osvobodit, což jim tady v tuhle chvíli úplně nevychází. Stále mi v útočném pásmu. No a teprve teď soupeř. Škoda, nevyužíváme toho tlaku, který jsme si teďka vybudovali. Ne, ještě stále my. Dobře, ještě stále ten prostor na to případně je. Já jsem to podrží. Tady není o čem mluvit, prostě tady je jasný, že to podrží, protože ten tlak už byl opravdu hodně velký. Jsme zhruba v půlce zápasu, stále prohráváme o tu jednu branku, ale teďka ty šance, co jsme si vytvořili, tak ty byly hodně dobrý a to je škoda, že tahle střela nenašla ten tak nějak ten to vytoužený cíl, protože to kdyby tam padlo, tak by to bylo hezký vyrovnání hnedka v půlce zápasu, hnedka by se hrálo něco málo lépe. Střela sem, střela tam, ale to jsou střely vedle, ty se nepočítají. Teďka zablokovaná střela, další zablokovaná střela. No a soupeř tam teďka velice dobře stojí na to, aby se v podstatě nedostali vůbec ničemu, ale nakonec se nedostanou ani do útoku teďka. Což je jedině dobře, takže my zpátky můžeme se pokusit o nějakou tu další útočnou akci, ale i my jsme tam tak hodně rychle zastavení. No a tentokrát už to vypadá, že i soupeř se pokusí dostat do našeho obraného pásma. Tam nahodí za bránu a tam by ale mohl být připravení spíše oni. Ale nakonec to tak úplně nevypadá, je to tak, nakonec tam jsou oni. Ale do středního pásma. Špatná nahrávka do středního pásma, takže stále se teďka v posledních několika minutách náš soupeř nedostal v podstatě téměř vůbec ničemu. Dobře, jdeme. Jdeme do útoku. Chci vyrovnat, mně přijde teďka, že hrajeme trošičku lépe než náš soupeř. Dokonce tam faul. Myslím, že tam bylo hákování, takže teď by to chtělo opravdu, aby Cleveland využil tady tuhle přesilovku. Střelil rychlýho góla na 3-3 a tak nějak se dostal pořádně zase zpátky do tohoto zápasu, protože jak říkám, já si myslím, že teďka v posledních několika minutách hraje o něco málo lépe a tohle je škoda, že to nezachytil na té modré. Těsně za tou modrou tenhle hráč zachytil, tím pádem se bude vazovat ze středním pásmu, ale když budeme vyhrávat ty buly, jak už to vyhráváme do posud, tak to bude jedině dobře, protože ty nám se teďka opravdu daří. Další dobrá střela. Stále my. Zpátky na modrou Miláno. Ano, střela. Ne. Johansson drží tedy další dobrou střelu, další dobrý pokus z naší strany. Teď to opravdu chce vyhrávat ty boli, když budeme hrát v útočným pásmu, tak to pro nás bude jedině dobře. To se nám ale bohužel tentokrát nepovedlo. Tady by snad ale náš obránce neměl mít vůbec žádný problém, je tomu tak. Zpátky do útoku, ještě je zhruba minutka do konce té přesilovky, takže spousta času. No, škoda. A i ten odražený puk tam mohl padnout, ale bohužel se to nakonec nepovedlo. Takže stále my v útočném pásmu a tentokrát další dobře vyhrané buly. No, to je škoda. Je tam nějaký faul dokonce. A je tam nedovolený bránění a to bude do třech. Půjdeme do třech ještě na 26 sekund a to je dobře, nebo oni půjdou do tří. Takže 5-3. Teď by to chtěl opravdu vyhrát to buly. Když vyhráme buly, tak je to velká šance na to střelit ten gol. Škoda, že tady tahle střela neprošla. To je velká škoda, že teďka vyhodí.
jsem tak trošku doufal, že by mohli dát ten gól ještě v té přesilovce 5-3, aby jsme potom ještě hráli dále tu přesilovku. To každopádně nevyšlo, díky tomu tady už teďka v tuhle chvíli hrajeme tu klasickou přesilovku 5-4. Tak které samozřejmě ta šance je taky velká, že dáme konečně nějaký ten gól. Ale ne a ne, prostě tam projít. Ne a ne tam projít. Zablokovaná střela, teď to půjde už ven. Nějak se nám ta přesilovka nedaří. Přestože tam nějaká ta šance občas je, tak bohužel tím nebyla až tak velká, aby jsme prostě dali ten rozhodující třetí gól a tak nějak vyrovnali tenhle zápas. Ani tentokrát. Tyčka. Ty kogo, tak to už je smůlaj. A už jsou v plným tom. Ty voko. To byl break, teďka tady prostě hráč vyjel z trestné a hnedka tady mohl do útoku. Naštěstí jsme ho tak nějak ze štěstím vychytali. Škoda, ne, to nejde. Tak nic no, tak v té druhé třetině se budeme muset tak nějak spokojit s tím, že tady my jsme žádný gól neschytali, soupeř chytal jeden. Každopádně právě soupeř může být tak nějak stále tak nějak víc v pohodě, protože stále o ten jeden gól vede. V té druhé třetině jsme každopádně přestříleli. 18-14 na střely po druhé třetině značí jediné, že prostě střel máme dost, ale gólu méně. Na druhé straně 14 střel, téměř 15, tam už je to skoro 80% úspěšnost, takže tam jsme šli hezky nahoru. Chtělo by to jít ještě samozřejmě trošku víš. Jak jsem řekl, ty tři góly na zápas, ty mě ještě tolik nemrzí. Jo, je škoda, že prostě jeden z těchto gólů jsme si třeba neodpustili, ale když to budou pouze tři góly, tak by to mohlo tak nějak být. Nebudeme každopádně předbíhat, protože je jasný, že tady ještě stále i náš soupeř bude chtít si vyprodukovat nějakou tu šanci. Úplně nejhorší, jak se já prostě nedostanu už potom k té další střele, nebo spíš jakoby k tomu puku. Tak, prej amazing save, nevím, mě to nepřišlo tady tenhle zákrok až tak těžký, ale je pravda, že jsem byl tak nějak roztažený už po celém tom brankovišti. Pojďme kluci, pojďme, teď musíme na to góla. Tak nemusíme prej. 17 minut do konce. Stále máme spousta času, jenom nesmíme teďka dostat góla. Když teďka dostaneme góla, tak to bude velký problém. Protože to už pro tom zase bude o ty dva góly a to už se dotahuje hodně složitě, takže doufejme, že tentokrát už to kluci tak nějak zvládnou. Dobrá střela. Na poslední chvilku to tam tak nějak střelil mezi těma hráčima. Takže brankář se tak nějak, dejme tomu, zapotil, ale nakonec to úplně nevyšlo tak, jak bych chtěl. Ten jeden z hráčů tak nějak za bránou měl docela velký problémy. Taková nepodařená střela občas taky může dělat velký problémy. Naštěstí tentokrát to tak nějak tihle hráči zvládli, aniž bych já musel jakýmkoliv způsobem zasahovat. Uvidíme, co teď. Stále soupeř, teprve teď ve středním pásmu. No, stále jsou to oni, ale aspoň ve středním pásmu teďka jenom nahodí, takže uvidíme, co teďka s tím nahozním kotoučem. Ne, ten máme v klidu my, což je dobře. Měli jsme ho na chvilku. To je velká škoda, tady takhle ztratit puk tu. Mám už dělat velký problém. Jsem vystřelil po tom puku a nic, že jo, prostě, prostě tam má skočit takový ten lví skok a prostě doufat, že to chytí ten puk, ale on se tam tak nějak divně natáhne vždycky. No, ty lví skoky teďka prostě nejdou tak dobře jako předtím. On se to hodně používal na nájezdy, jakože skočil proti svýmu protihráči a prostě jsme ten puk jako vyrazil. Což teďka právě nejde kvůli nájezdům, ale je to velká škoda, že minimálně tady třeba to nějakým způsobem nenastavil, aby to prostě šlo, protože tady si myslím, že to je docela důležitý, takhle občas skočit proti tomu kotouči. Bum! On měl být dorážka do prázdné, ale je tam. Srovnáno, konečně tady. 10 minut před koncem třetí třetiny je srovnáno na 3-3, takže třetí třetina 3-3, hezky 3 trojky kolem sebe se tak nějak točí. No a my teďka tady máme tady vyrovnaný stav utkání a doufujeme, že tohle vyrovnané stav utkání půjde maximálně k nám, v náš prospěch, ne na druhou stranu. Ty voko, to bylo teda hodně zvláštní, jsem to nechtěl ani tak moc nahazovat. Dobře, teď jsem zachytil, aniž bych něco viděl, protože mám špatně ještě nastavený počítač, nemám tam režim spánku. Tak
Nevím, jak se to píše teďka, to je jedno, teď už se mi to snad na podruhé nevypne. Ty voko, to kdybychom dostali gola takovýmhle způsobem, tak to by mě hodně štvalo lidi. Já mám prostě úsporný režim nastavený asi na, nevím, 15 minut. Nebo něco takovýho a evidentně si mi hnedka teďka vypl, prostě monitor. Což by bylo velký problém, když jsme takhle dostali gola, naštěstí se tady nestalo. Teď by se na dvakrát už to nemělo stát. Hohoho, OK, dobře se to tady ty naše přehráli. Na tenhle gol se podívám ještě jednou teda. Na tenhle gol se rád podívám ještě jednou, protože to, co teďka předvedli, velice pěkně. Lukáš Sedlák, český odchovanec, který opravdu hraje v tomhle týmu v Reálu, v Clevelandu, tak to tady zvládl na výbornou, hezky v otočce se dokázal tak nějak zorientovat a dát, myslím, že ten kotouč, ne, pod vyrážečku, já jsem si myslel, že to bylo tak nějak mezi betony, ale ne, bylo to pod vyrážečku, takže dobrá práce, Lukáš Sedlák se připisuje 11. gol v této sezóně. Takže řekněme, že ta sezóna pro něj nevypadá vůbec špatně, ale budeme doufat, že se Sedlák ještě představí několikrát. A tak nějak dopomůže tomu, že se nakonec Cleveland i dostane do toho playoff. Běžte se mlátit, kucí. Chudák. Mám zranil hráče. To se mi nelíbí. Začali prohrávat a už nám začali tady mlátit hráče. Zákerným způsobem. Uf. A tak na dvakrát prostě, sorry kluci, nevím co mám dělat, jako já vám vychytám tady takovouhle střelu, no já si schválně, ještě jsem naštvaný, jako to je, já vám vychytám takovouhle střelu a na tu druhou prostě nedošánu, protože prostě nemám obranu, jako obrana ještě byla asi úplně ohromená tím, že jsem udělal ten první zákrok, nebo nevím, ale štve mě to, tady tohle prostě, tyjo, aspoň jednou by mě mohla podržet ta obrana tímhle způsobem, že prostě neroka, nebo jako spíš jako zabrání ten hrávce takhle před branku, to je prostě, to jsou vražedný prostě nahrávky, já prostě nedokážu chytit, ani kdybych chtěl. A že já teda chci samozřejmě, ale prostě to i v Reálu takovýhle góly padají furt, to je prostě neskutečně složitý pro toho brankáře, aby to nějak chytil. To je většinou o štěstí, že se tam nějakým způsobem dobře postavíte. Škoda, že neprošlo tady tahle střela. Stále jsme ale my u poku, tady to je dobrý tlak, tak musíme využít. Na to bychom museli trefit bránu, stále my, Miláno. Zpátky na modrou. Další dobrá střela, je tam gól. 3 minuty před koncem znova dovedení, takže sice jsme pustili už mi 4 góly, ale ten čtvrtý, sorry lidi, ale to fakt prostě nejde. To já prostě nechytím nikdy. To prostě mě, to se na mě nezlobte, ale to je pro mě tak složitá střela, že prostě nemám šanci. Podržíme. Jo, dobře mě teďka testujou, to se mi líbí, takhle dobrý testování, spousta střel na moji bránu, tak se mi to líbí. Držím. To je nejhorší, jak takhle máte ten puk před sebou, protože to nevíte, jestli tam někde jenom leží, anebo ho máte vy ve své lapačce, nebo prostě někde na těle, nebo kdekoliv. Takže potom přijde hráč, jenom vám to tam dorazí a vy v podstatě nechápete proč, že jo, protože jste si mysleli, že ten kotouč máte, ale naštěstí tentokrát opravdu jsme ho měli tak nějak asi na své hrudi, tam někam šla ta střela. No a tím pádem tady máme poslední minutku do konce. Tady nám zazvonila tyčka. Hodně z boku, ale zazvonila. No teď už uvidíme, jestli teda samozřejmě naši soupeř bude hrát bez brankaře nebo ne, protože pomalinko ještě... Ty vole, uf. Musíme podržet ten náš tým, ať vidí trenér, že prostě se s náma vyhrává. Tím pádem nás bude samozřejmě nasazovat ještě častěji. Tím pádem třeba i náš Columbus si nás nakonec ještě všimne. Dobře. Odvolaný brankář. Tohle vypadá dobře. Ta nahrávka neprošla, to je velká škoda. Podržíme. Tam se to zase tak různě odráželo, ty vogo. 16 sekund do konce, tyjo, prázdná brána, teďka by to chtěl vyhrát Bully, vyhodit ho klidně do středního pásma, jenom prostě se ho zbavit toho kotouče. Ale nebo taky ne, že? Dobrý, to máme, to je naše. To nevadí, to není ani na icing, všechno v pohodě, tady už se nic nestane, možná ještě střela, ale to už byla i po, ale byla stejná vedle. Je to tam, vidíme tady Sedláka, který střelil, myslím, že ten rozhodující gol. Nebo ten čtvrtý, teď si nejsem jistý. Myslím, že jo, to byl ten pátý, takže to byl ten vítězný. Celkově máme tady Bčko, zákroky B, pozice B+, whatever, to je celkem dobrý. Co se týče tady úspěšnosti zákroků, tak tam budeme asi kolem 80%, předpokládám, nebo něco podobného.
28 střel, 4 góly, to znamená, tam je to něco okolo těch 80, ještě něco nad 80%, takže já jsem tímhle způsobem docela dost spokojený. Jeden gól, dvě asistence, Baun na tom byl podobně, s tím, že měl tedy místo asistence osobní souboj a De Souza má jeden gól a jednu asistenci. OK, to zní fajn, hlavně že jsme vyhráli, to je pro nás teďka v tuhle chvíli strašně důležitý, protože my potřebujeme prostě teďka vyhrát úplně všechny zápasy, aby jsme vůbec se přiblížili tomu, že budeme mít nějakou reálnější šanci na postup do toho playoff. Protože pokud nevyhraju v playoff, nebo spíš pokud mě nezavolá Columbus zpátky nahoru, tak kurník chce aspoň vyhrát tady nějaký ten jejich pohár. Teď jste třeba pozornosti ty ten zajel spoustu lidí na toho, to je velká chvíle, byl si povolán se blízku týmu Columbus Blue Jackets. Kdo míří zpátky nahoru? Jsme zpátky nahoře lidi, 3 zápasy za sebou vyhrá a jsme zpátky. Čus! Jej! Columbus! Lidi, jsme nahoře, jsme zpátky. Yes, tak se mi to líbí, tak to jsem nečekal teda, to jsem nečekal, že už přestanu farmařit. Už nebudeme sklízet rajčata a papriky a tady tyhle věci, prostě jdeme zpátky nahoru. Sice se tady možná nezahrajeme, jak vidíte, furt simuluju, ale... Ale to nevadí, jsme zpátky nahoře, tak se mi to líbí, tak se mi to líbí. Tyjo, já fakt nebudu chytat, já jsem tam asi jako trojka, nebo nevím, co tam jsem, ale asi tam jsem jako rostleskávačka teďka na té střídačce. A to nevadí, hlavně, že tam jsem, to je důležité. Když tam budu sedět, tak třeba na pohárce taky šáhnu, že to je důležité. Tak fajn, já se teďka jenom odsimuluji, abych věděl, v jakém dalším zápasu budu začínat, ale vypadá to, že asi začínat nebudu, nebo já nevím, co se děje, proba. Ale super, teda, to jsem nečekal, že lidi se takhle dostanou zpátky rychle nahoru. Nebo rychle, v uvozovkách rychle, mohlo to být pomalejší, mohlo to být rychlejší, já nevím, ale... Ale dostali jsem se zpátky, což byla taková pro mě taky taková legenda nepotvrzená, jestli to vůbec jde se zpátky dostat v jedné sezóně. Ale jak je vidět, tak to jde. A to jsem fakt moc rád. Proti Otavě, no tak to je krásný comeback. To je krásný návrat do tady mezi elitu NHL. Já se schválně ještě chci podívat na ty, na tom, jak na tom teďka v tuhle chvíli Columbus je. Brandon Set stále nejstřenější. A pozor! Columbus na výsluní. První místo, 62 odehraných zápasů, 74 bodů. Takže nás myslím, že snad ani nemůže nikdo ohrozit. Ne, nemůže. Ti mají všichni víc zápasů, takže my máme ještě náskok, takže když teďka vyhráme proti Otavě, tak budeme mít ještě větší náskok. To je krása lidi, to je krása, tady jsme na tom samozřejmě ještě o něco málo hůře, ale to nevadí samozřejmě. My budeme postupovat co se týče divizí, takže i kdybychom postoupili prostě z metropolitní divize z prvního místa a tam byl třeba 8, tak to vůbec nevadí, hlavně že postoupíme. A před náma je kolik? Ještě pár zápasů samozřejmě, tohle co? Tohle je nějaký 62. zápas. Takže 63. zápas tohle bude, takže před náma ještě samozřejmě spousta zápasů. Nějakých 20 zápasů nás ještě čeká. Takže uvidíme, jak se nám tady v těchto zápasech bude dařit, protože Torontem to bude všechno končit a bude to buď to neúspěch nebo úspěch, jestli teda postupíme do toho playoff, protože teďka to máme strašně dobře rozehrané, to ne, že ne prostě. A jinak uzávěrka už proběhla, lidi, uzávěrka už proběhla, to znamená, Columbus už si mě musí nechat. Columbus už si mě musí nechat, už si nemůže prodat nikam jinam. Samozřejmě mi může dát do farmu, to je jasný, tam jako tam ty přestupy jsou jako reálný furt, ale nemůže mi dát třeba dají do New York, New Jersey nebo někam jinam, tam už prostě nemůžu, tam už prostě teď budu dorovat sezónu tady nebo na farmě, takže to je super. A příští zápas tady nevím, jestli bude proti Otavě, protože ten si dáme nejspíš dneska večer na streamu, takže pokud chcete vidět, jak se mě znova podaří, tak nějak ten návrat, co se týče NHL, ne farmy, ale přímo NHL jakož to ligy, tak přijďte dneska večer na stream, budeme začínat kolem 6. hodiny, takže pokud přijdete, budu velice rád a tam se nejspíš tedy podíváme přímo na tento zápas. Já se to teďka ještě radši uložím před vama, protože znáte mě, občas to neukládám a to je velká škoda. Protože dostat se zpátky do NHL, neuložit si to, to by byl velký fail. To by byl velký fail, to by byl větší fail než nějaký Goldman fail. Ale ten tentokrát nenastal, nakonec jsme vyhráli a díky tomu jsme tady zpátky na výsluní a budeme doufat, že se nás trenér tady nechá, protože já bych chtěl hrát playoff za Golmana. A chtěl bych postoupit také nejlépe třeba do semifinále nebo do finále divize, protože v B.O. pro centra se nám to nepovedlo, takže kdyby se nám to povedlo tady, tak by to bylo ještě o to lepší. Takže mějte se krásně lidi, budu se na vás těšit dneska večer. Pokud vás nebaví NHL, tak doražte aspoň kolem 9. hodiny, budeme hrát také Outlast, ten dneska už vyšel kolem 1. hodiny, tady tohle video vychází kolem 4. hodiny, takže máte spousta času se podívat na obě tyto dvě videa, no a v 6 dojít na stream. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Čau.